Ahoj, rozhodl jsem se, že udělám ještě jeden díl z Dino Safari, takže dneska nás čekají lítací ptakoještěři, no a doufejme, že se nestane nic špatného. Pojďme na to. No a začneme klasicky speedbuildem, ten bude mít něco kolem 3 minutek, pod videem najdete klasicky časové značky, kdyby vás to nebavilo, jinak si to užijte, já budu povídat o tom, co tady dneska vlastně se snažím docílit. Tak ta mapa Kanady, už jsem to říkal několikrát, je hodně malá, nicméně něco se tam ještě vejít dalo, nějakým způsobem jsem tam ještě se rozhodl zakomponovat voliéry pro ptáky, protože dělali jsme býložravce, velký safari, dělali jsme vodní příšery, máme tam velký vodní nádrž, dělali jsme masožravce, prohlídli jsme si krásně tyranosaury, velociraptory, no a ty lítací ptáci nám ještě trošičku chybí v té sbírce, aby jsme to tak nějak všecko si tady představili během tady té mojí první série. No, takže vidíte, že jsem postavil velkou voliéru, dám tam klasicky kolem a nějaký ty serpetičky pro návštěvníky, ploty na trošičku na nějakou tu krásu. No a poslední věc, kterou jsem ještě úplně neukázal nebo nepoužil, tak je samozřejmě dopravní prostředky, které tam jsou pro ty návštěvníky. Máme tam možnost mít monorail, tak ten tady mít teda nebudeme, ten si schováme do příští zoo, takže se máte na co těšit, protože tam teda bude epicky použitý monorail, ale pak je tam ještě ta zorbokoule, jak já tomu říkám. Je to, myslím, že z filmu Jurský svět, jak se tam koulí v takový ty skleněný kouli. A takže to si sem dáme, vidíte, že teď tam zrovna natahuju. A tady ta věc, nejenom, že ji teda šoupneme do té Dino Safari, ale ona může být protáhnutá i skrze ty ptačí voliéry, což je úplně geniální. Takže my jsme si samozřejmě skrz tu ptačí voliéru natáhli, lidi se tam budou koulet a kolem budou ptáci lítat. Takže to si myslím, že se podařilo poměrně dobře, vidíte, že to tam jako hodně stísněně mačkám na hranici té možnosti a toho výběhu, který tam máme, takže to tam dáme. Na konci toho speedbuildu se budu věnovat té voliéře, takže si to tam trošičku vyzdobíme i vevnitř a dáme si tam samozřejmě nějaký ptáky, pár jsem jich už představil v kampani, některý ne, takže podíváme se, co se tam dá s nima dělat, jak se dají obarvovat, podíváme se, oni jsou to většinou teda rybožraví ptáci, takže myslím si, že tady jako neuvidíme nějaký extra interakce mezi nima samejma. Jsou tam dva, tuším, co se nemají moc rádi, tapejára a teď mi vypadlo to druhý jméno, takže si tam vybereme jednu z nich, dáme si je do té voliéry, budeme sledovat, jak se jim tam líbí a trošku bychom si možná i zaexperimentovali, co by se asi tak stalo, kdyby ti ptakoještěři z té voliéry utekli. To by mohlo být docela zajímavé, no ale nepředbíhejme, nepředbíhejme, ke všemu se dostaneme. Takže rychlá prohlídka, vy vidíte, že teďka už mají naši návštěvníci dvě možnosti kam jít. Buď to můžou se vydat doprava, tady na tu laguny, můžou jít tady na velociraptory, měli jsme tady dřív T-Rexe, samozřejmostí je obrovské safari a můžou se vydat doleva, tady je to takový trošičku kamenitý, ale myslím si, že pořád dobrý, hezký, to funguje. A tady máme teda bránu pro ty naše auta, můžete se tady zastavit, pokud se chcete schovat. Máme tady fajnový velký hotel, přímo naproti teda té zorbostanici, gyrostanici. Jezdí nám tady někdo zrovna? Máme tady nějakýho zorbera a tady pojďme se na to podívat. Wow. Tak hezky to funguje, máme tam nějaký paňáčky vevnitř, ale zrovna, a tak podívejte se. Hele, to je náš borec. No, ukaž si na něj. Super. Není mrtvej? Ne, jenom spí, tak fajn. Takže máme tady našeho borce, takže myslím si, že vyhlídka z gyrostanice je naprosto luxusní. Máme tady parasaurolofy. To už umím vyslovovat jedním dechem a samozřejmě tady kolem těch obchodů, tak to je taková trošku nudnější část cesty, ale jinak to bohužel nešlo, nepodařilo se mi to tady úplně napojit. Ale když pak vyjdete dovnitř, tak si myslím si, že... Tož kamero, neblázni, pust mě dovnitř. Víte co, vypustíme si nějaký ty o ptáky dovnitř a uvidíme, co z toho. 3 druhy už tady máme připraveny k vypuštění. Cearadactyluse, Dimorphodony, Pteranodony, ale to nám samozřejmě nestačí, takže my si tam dáme ještě Maradactyluse. Ty se mi hodně líbí, tady ti Maradactylusové, jsou fakt pěkný. Upravíme si trošičku genom, oni vypadají tak jako oranžově. Já jsem si říkal, že bychom mohli zkusit něco jiného. Ukaž, co nám to nabídne. Limpopo River, Quillian Mountains, to se mi docela líbí, že bychom jim udělali barvičku do žluta. Tak to bude masakroidně krásný. Nechceme, aby byli nemocný. Chceme naopak, aby byli tolerantní, takže tady si klidně utratíme ty naše genomy. A možná bychom mohli ještě dát, že budou fit, ať něco vydržej. Tak, super, přiřadíme, ale... No tak, zpět, přiřadíme jim nějaký tady genetiky a pojďme ještě ty poslední si udělat. A teďka teda se musíme rozhodnout, buď to tapejára, anebo tropeognátu. Tak ty tropeognátu to jsou ti z toho avataru, ty už jsme si prohlíželi. Mě je docela zaujala tady ta žlutá tapejára a myslím si, že bychom mohli tu barvičku taky klidně změnit. Asi ani ho nemusíme... Tyjo, že by byl červeno-žlutej. Víš co, hele, necháme ho jednobarevný a dáme výraznější tu žlutou, jo. Tak, nechceme, aby byli needy, to znamená, aby byli měli moc jako nějaký nároky, spíš naopak, humble dáme. Chceme, aby byli tolerantní, protože tam bude hodně těch ptáků, takže takhle to bude podstatně lepší, jak přiřadíme tomu nějaký ty naše ty a myslím si, že můžeme si klidně jako začít vypouštět, hele. Zatímco se nám budou ty nový syntetizovat. Tak, Cearadactylus, nebo jak se to vyslovuje, ukáž. Má chocholku bílou. Jsou hezcí, Pojďme dál, Dimorphodony taky vypustíme. Tyjo, ty mají hezký barvení, já jsem tam dal trošičku, snažil jsem se tu barvičku tomu dát. Oni mají krásně červený ty křídla dole. Wow, ti padají trošku jak ti gremlíni z toho filmu, že? Dimorphodoni, tak budete spokojený tady? Písek by chtěli, dáme sem trošičku ještě písku teda. Evidentně je potom poptávka. Sand, tak. To bude píščitý, tady takhle. A i kde jezdí to autičko. Tak, doufám, že už budou spokojený. Nechceme, aby nám to tady hnedka rozmlátili. Cearadactylus. Dobrý, musím se to naučit vyslovovat. Ti jsou spokojení. Dobrá, vypustíme tedy Pteranodony. Wow, tak ty jsou krásně zbarvení. To je s hudbou dramatickou. A mě by zajímalo, jestli oni si budou tady sedat i na něco jiného, než na ty... Ano, budou si sedat tady na ty lampy. Já jsem věděl, proč je sem dávám. A podívejte se, už nám tady jede Zorboid mezi ty ptáčky. Je trošku osamělej, ale jinak se zdá být dobrý. Hele, kámoše si najdeš, neboj. Máme tady dost. Podívejte si, oni si sedají tady na ty vlajky, tak to je úplně super. No a můžeme pokračovat, jelikož Maradactylusy už máme vyvinutý, vysyntetizovaný. Tak to je super. A to dramatická hudba u toho, wow, prodáno, kupuju, všema 10. Aha, jeho jméno je podle nějaký dcery, nějakého šéfa, nějakého kouzelníka, podle mořský, teda říční příšery. Ty krása, tak to je nádherná příšera, takže myslím si, že ten Maradactylus se hodně povede, teda není úplně spokojený, zdá se, že... Ale tak jako vypadá, že v pohodě. Nevím, jestli možná není spokojený, že jich je tady prostě moc. No ale tak to nebudeš spokojený, že ještě ti přidáme tapejáru. Pojďme ji vypustit, pojďme si ji prohlédnout. Krásnej žlutej ptakoještěr. Tak, napište mi do komentáře, který se vám nejvíc líbí. To by mě fakt zajímalo, u mě zatím asi vede ten Maradactylus. Chtěl by víc lesa, on si zde objeví. Tyjo, tak myslím si, že hodně narváno bude hlavně tady u toho krmítka. Podívejte se, Maradactylové už tam loví ryby. Tyjo, to jsou řádný ryby, ukáž. Velkou nevytáhne. Jenom ty malý. Tak myslím, že tady bude neustále hodně narváno. Bude to tady trošičku ostrý, co se týče. Jo, nemají sice proti sobě žádný dislikey, ale je vidět, že teda jich je tady fakt moc. Ale to nevadí, jsme v sandboxu, můžeme si to dovolit. Bude to tady hodně živý a za mě teda jednoznačně ti Maradactylusové nejhezčí z těch ptakoještěrů, který se líbí nejvíc vám. Tyjo, ten červený je taky hezký, ten Pteranodon, myslím, že tady jsme zvolili hodně pěknou barvičku. Wow, krása, krása. Moc se mi to líbí. A máme to velký, tady, co to tady, jo a to je strom. Tady trošičku vyčnívá skrz, tak co, našel jsi tapejáro, našel jsi les. Ukáž. Jo, dobrý, spokojenost, všeho máme dost. Myslím, že se nám podařilo hodně dobře vytunit. Doufám, že si každý z těch ptáků najde jakoby svoji trošičku zónu. Možná sem ještě přidáme nějaký ty stojánky, protože se mi zdá, že jich tady není dost. Že někteří trošičku si nemají kam sednout. Dáme pro změnu zelený, dáme takhle sem. Tak, podívejte se, přesně jak jsem říkal, u toho krmítka je neustále a bude neustále narváno. Mně se sem bohužel nepodařilo napasovat další vodu, takže to krmítko tady zůstane jenom jedno. Ale když budeme se chtít podívat na ptakoještěry, tak jednoznačně víme, kam máme jít. Oh, super. Slupnu to jak malinu. Tak jo, to se mi moc líbí. Pojďme ještě udělat jeden takový menší pokus. Postavíme si tady ještě jeden tady ten ptačí dům. Někam sem. Přihodíme klasika. Nepotřebujeme viewing gallery. My budeme potřebovat hatchery. Šup. Přiděláme k tomu cestu. Tady sem lidi nemusí chodit. Ale bude mít trošičku jiný smysl, který... No tak, obstructed. Tady hnedka uvidíte. My totiž, zkusíme si to zrychlit, to předně, ať se nám to rychle postaví. Tak, ještě 10 vteřin. My totiž zkusíme, co by se stalo, kdyby jsme tenhle ten vysoký počet tady těch různých příšeráků dali ne do tak velký voliéry, ale a dáme tam klidně tu tapejáru i ty tropeognátuse, i když se nemají rádi. Co kdyby my jsme je nacpali všecky do takhle malýho, co se děje, chci odemknout additional base, dobrý. Co by se stalo, kdyby jsme je dali do takhle malý voliéry? To by mě strašně zajímalo a tak si to zkusíme. Haha, už se nám syntezujou. Tak máme full house, pojďme je tam všechny vypustit. No, atmosféra nám tady hostne. Vody málo, kamení málo, prostoru málo, podívejte se, jak to tam žije. Máme tady doslova a do písmene narváno. Ta Pejara je navíc nespokojená, protože jsme ji tam hodili tropeognátuse. Tak já jsem zvědavej, za jak dlouho to bude příliš. Už teď se mi zdá, že to tady berou občas hlavou o ten dom. Slyšeli jste to? Ty jo. Myslím, že už to každou chvíli přijde. A už nám utíkají. Kde máme díru? Tak zvláštní díru nevidím, nebo jsem možná jenom slepej. Ale první do nám utek. Ty, jak se jmenuješ? Nejde mi nakliknout, to je zvláštní. A tak tady ten. Danger to guest, lonely, osamělý. Tak, jestli pak se vydá někam dál. A už je venku i první tapejára. Stále má problém z toho, že má svým výběhu tropeognáty, i když už v něm dávno není. Takže už máme 3 ptáky venku. Ale vypadá to, že se drží poblíž, což je zajímavý. Čekal bych, že se rozletí někam do dály, ale... Hele, tady nám běhá koza. Nemáte chuť na kozu? Hele, už se pomalu stěhujou. Tak uvidíme, kam až doletí. Tenhle nejde nakliknout, jo. Podívejte se, no nesluší mu to mnohem víc. Že takhle ve volné přírodě. Yeah. Tak to je drsný. Tak to je hodně drsný. A další nálet se chystá. Už si vyhlíží oběť, nebo si sedne tady na lampu. Tak tomu říkám safari. Člověče, lidi nám to vyhnalo až tady za plot. No, tohle nechcete potkat na ulici. Tyhle ty vlajky, co jsme tady nachystali, se jim moc líbí. Podívejte se, máme tady tropeonátuse, máme tady tapejáru, přilítá i pteranodon. Vyhlíží si další oběť. Mnohem hezčí než té voliéře, kde byli zavření. Jenom čekám, kdy se vrhnou na ty nebohý lidi. Tady to vypadá... Počkej. Počkej, počkej na mě. Oh. Tak. No, co jsme to jenom způsobili? Co jsme to jenom udělali? Myslím, že je na čase rozloučit se s tímhletím parkem a přenechat ho filmařům. Možná Hitchcock by to zvládnul natočit dál. Já už ne. Mějte se moc hezky. Čau, čau.